Takže čau lidi, vidíte u novýho videa a dneska jsem tady s hostem Netofílem CZ, pozdrav. Jo, samozřejmě. A hrajem Sleep Over a do posledního. Ne? Sedíš tam? Kde jsi? No, já jsem v tom. Jsi tam? No. Káš? Ty jsi ty za mnou? Jo. Jo, dobrý. Nebo ale musíš jít tam, když jsem mě blíž, protože já nevím, jestli se slyšet. Ne, ty židli si posuň. Ne, mě. Možná se ho bych neslyšel, ale teď ho budete slyšet už líp. Ah. Už jdem. Jej, David, house. House party. Jo, to je ten David. Ježiši, a on zemře. Čau. House party. Nestíhaj to. To. Tu písničku. Proč? Protože natačíme. Můžeme tam jít? Ne, nemůžeme, musíme čekat na David, ale samozřejmě. Davide. Dobrý den. No, ne, to není David. No a vidíte, já jsem. Hledej. Už mluví. Čau, David, neviděli jsme se. Oho, jsi byl tady. Ty jsi dneska objednal. Ne, asi si ne. Nic. Jo, co se stalo? Nesmí. Ach, jsme tady. Oh, či? Relax, everybody. Yay! Jo. Jej. Chce jí budem chillovat. Tak to bylo trošku jediné. Žádná reklama, dance off. Dance off, reklama od Rydera. Čau. House party, jo, nic. Trošku se nám po televizi pokazila, jsem v televizi, pomůžeš mi? Jsem hubenej. Já jsem v šatníku. Čau, pát. Já si tady to vykoupám. Hele, tady ten generátor. No, tam chodí. Zapnout a já dojíškám. A on tam chodí. Já vím, kam si máme skovat. Do toho šatníku, víš? Ne, sem. Ale můžeme jít do šatníku. A tam ne, tam umřem. Tam umřem. Neumřem, já jsem tam nezemřel. Ukáž, no. Jo, pojď za mnou, pojď za mnou. Já nevím, kde jsi. Tady. Jo. Pojď za mnou, tady neumřeme. Já už jsem tam byl tisíckrát a ještě jsme vůbec neumřeli. Jo, to je tady, jak tam umřeli, ale. Já ne. Měl se to zavřít, asi ne. Pojď nemluvím já. No, já chci mluvit. Já taky. Lidi, jestli vám to bude líbit, můžete dát like a odběr mě i Netofílovi CZ. Uvidíš, že tady umřeme, jak ti to říkám. Ta hudba, lidi. Může... Jsem tady, on je tady! On je za náma! Ty jsi utek? Ne, já umírám. Umřel jsi? Ne, tak já musím taky umřít. Tak jo, lidi, já to... Promiňte, tak já se nevím, že tam zemřeme, ale... Tak já to střihnu. Takže je tady druhá hra a protože my jsme umřeli. A teď už snad neumřeme, protože předtím on nás... Protože... O čau. No, tak ty vlasy. No, protože my jsme umřeli, protože tam přišel jeden týpek, to jste asi viděli, jak nás prozradil. To červený, to jsou nějaký okruhy, nebo já nevím, co to je. No, už David mluví. No, čau Davide, jo, viděli jsme, pust nás dovnitř. A... Čau, jo. Já to střihnu a pustím to, až budeme zase tam, kde jsme
umřeli. Takže lidi, už se tady... Já zkusím za telku. Už se tady zaslo. Já zkusím za telku. A nepůjdem za telku, protože už to nebudu dělat po další. Já jdu do skříněky, já nevím, kde je. Ne, já půjdu sem, jak jsem byl minule, tady přežijem. Já vím, tam jsem taky byl minule, já jsem tam šel za... On byl všude, jo, kde to tady. Že co? Já jsem byl všude. Já všude. Já nechodím vůbec do té koupelny. Ale mě by hodně zajímalo, kde je ta medicína. No a snad už teď neumřeme. Tak napište do komentářů, kde je ta medicína. Hej, ale víš to, že když někdo z nás bude alergický na buráky, tak to musíme znovu udělat celý. Já vím. Já doufám, že ani jeden z nás nebude alergický na buráky. Aspoň budu mluvit. Jo no, ale zase bychom to museli dělat takhle znova. No to se mi už nechce. No právě. Já tady umřem. Neumřem. A my tady fakt umřem, ne, neumřem. Já jsem mluvil. To je makina. Ne, to není makina. Kámo, tady to musíme přežít. Kde je to červený? Nevím, a tady kolem nás nikde není. On šel lichnout ten generátor, on furt chodí na ten generátor. Ten červený? No. Tady je v koupelně ten generátor. Já vím. A jak si tam zapne, mě to vůbec nejde zapnout. To nejde zapnout, to zapíná on. Generátor? No, on tam chodí vždycky v noci ho zapnout. V noci? Nebo já nevím, jestli je noc, ale je večer, tma. No, ale asi je večer, když to. Ne, není večer, není. To by nám ještě nedovezli takové... On je pod náma! On je pod náma, hej, nechoď dolů, on je pod náma. Jo, kamo, já jsem rád, že to není případ. Takže lidi, tady se to docela se natáčím. Dobrý, natáčím. Dobré, easy. Dali jsme to. Hej, doufám, že nezemře, tak jedu a teďka si jdu pro pizzu. Tak. Zvonek, pizza, pipi. O, čau, Davide. Čau. Čau, Davide. Je to otravný. Dej jedno, já si jdu pro pizzu tam. Já taky, já si pizzu. Pizza, a teďka počkej. A co když někdo bude alergický na ty buráky? To je pizza s burákama. Já vím. Fui. Tam napsali butter. A to anglicky znamená... Butter. Butter, no. To je máslo. Burákový. No, ne, normální butter je normální máslo. Jo. To od mý fanáčku. Oh! Někdo zvoní asi. Kukal. U is? A teďka za chvilku. Pizza. Já chci to. Chci po tu pizzu. Aha, on pro ní jde. Já jsem chtěl tu pizzu. Já doufám, že teďka už tu medicínu najdu. Wow, pizza. Já jsem minule na tu medicínu byl alergický. Jo? Medicínu? Ne, já jsem na to dřív byl alergický. Nesí? Nesí? Ty jsi šel? Jo. Jenže nebudu jíst. Lidi, protože někdo, to je totiž moráková pizza, tak to nikdo nes, tak já ti to nebudu jíst, abych nedostal to. Kdo je alergický? Butter pizza. Bam! Jo, aha, dobrý. Dobrý. Uf, ani jeden z nás naštěstí. Já jí mám furt tu pizzu! No. Posím, neumírem, kámo. Já jsem jí taky snět. Ale to nejsi ty. Jo, se můžeš být, jo? Ne, nemůžu. Ne, já můžu být taky. Jo? Ne, dobrý. To je... Ale logicky je nějaká ta holka. Rychle, tu medicínu, kde je ta medicína? A kde může být? Ale on může i zemřít bez té medicíny, víš to? Jenže to někde musí být. 25 hodin! Sekund! 25 sekund na nějaký debilní medicíny. Ale on ji někdo našel. Teď? Ne, když to točil ten Vendali. No, tak to někdo našel. On to někdo našel. Jo, to našla ta super, co? Já už vím, kde je ta medicína, ona je tady nikde. Nevím kde. A našla ji Patrárka. Parta! Já už vím, to je ta Karva. Luka! Já vím, kde už je ta. That was crazy. Thanks. Thank you. Next. Yeah. No, tak to není úplně moc hezká holka ta Parta K.
kary. Tady to bude asi možná další video, protože budeme furt umírat určitě. A jestli to teď dáme, tak už prostě to ukončíme. Takže nevím, co bychom potom měli dělat, když to dohrajeme. No tak, tak to potom ukončíme, když to dohrajeme. A když tak ještě natočíme jiný, když tak video třeba zítra, to něco jiného. Tak jako, jako na stejný způsob, jako je tohleto. Natočíme třeba ta party, jak se zvrkne. Když to je tohle. No, ale já myslím tohle sleep over, to je to přespávačka. No, když to je tohle. No, ale tam je ještě ta... Tam je potom ještě ta party. Ne, už zase! Rychle, kde to je? Přece tam, hele, to počkej, my tady musíme být. Zase! Kamu, oni jsou šli na posteli, tak tady asi přežijem. Hej, ale to, Arnold je přece co je? To na tom... Arnold, to jsi mi, když mi řekl Tondo. Ahoj, se. To je jedno. A stejně lidi, on to má napsaný, že se mě tam jmenuje Tonda. No co, on se jmenuje Lukáš. A to vidíte, tady jménu, to je on. Tady ten, jak máme Chydra. A ještě se pohodnete na naše TikToky. Jo, moje... prostě podtržítko Tonda a tvoje buček toho Luky podtržítko Fox. Jo, já nevím. Jo, Luky podtržítko Fox. Nebudu mluvit, jdu vyvolávat. Hej, kamu nám ukradl způsob vyvolávání a chci levitovat. Já levituju. Já taky levituju. My levitujeme. My levitujeme. Já levituji. Kuky, já levituji. Já taky. Budeš ještě víš a budeš ještě levitovat. No. To je divný. Jo, přišli jsme to. On někdo zapl ten... Vlastně ono teď tady ubíralo ty životy přece. A natáčím. Ona mluví, já chci taky mluvit. Když už jsi mluvil. Já nezmyslím. Jo, mluvil. Lidi, vy jste to viděli, když on říkal něco o Davidovi. Fakt? No, ty jsi tam něco říkal, tam bylo Admocus napsaný a tam byla postavička taková stála a tam říkal něco o... A říkal jsi něco o tom Davidovi. Tak to chci svaně vidět. Uvidím, koukneme se potom ještě. Lupe, já mám pěva říct jim. Hele, generátor. Já mám ještě plné srdíčka. Já taky. Ona tady zase! Pojď sem nahoru, ať neumřeš. Já nechci. Já tě nechci. No jo, teďka na klavizi ten hack. Víš jaký? Ne. Na klavizi teďka hack, vidíš tu lepku? Jo, to vím, no. My jsme venku. No, teďka budeme do toho sklepa. Jo, musíme najít toho. Davida, tady krev. Ale my ho tady... Jo, the bus is still here. A mluvím. Po druhý. Jo. Jak jsi taky mluvíš? Já nebo já jsem mluvil? Ne, let's go. Ty mluvíš už třikrát. Ale, no, to je jedno. Jo, to je jedno. Třeba taky potom budu mluvit něco v tom stavu. Kdo jde, musí někde jít do toho autobusa a tam najdu. To ono ti to odpálí. Já vím, já tam najdu. Když tam žádný autobus není. Oh my god. No jo, tam není. Proč mluví tam ty, nechci mluvit. Když ty musím mluvit stylikrát, to nestačí. Oh, já mluvím! Jak ty si tam nejde, postavička? Gosmu! Je to, že tam není moje postavička, ale... Nevím, in my room, teď nemluvíš ty zase. Tady, ale to nevá, že tam není moje postavička. No, lepší, když je tam postavička. Ale když je tam reálná fotka. Tak to ne. Já tady furt čekám a tady tam, ať tento kliknu. Nebo nevím. Lůbě. Davidka. Ty vole, počkej, já už nenatáčím. Je to, ne, dobře, natáčím. Prank. Wow. To je prank. Ale mi dneska možná, no to je jedno. Vidíte?
Vypadá to krásně. Jak jsem v tom křoví. Vůbec nemám tělo ani nohy. Oho, što? Jo. No. Koukni si na mě. O, zase můžu. Ale proč se bez toho voliče? A jo. Asi jsem na ně moc krásně. Dobře. Co? Když máš frý obličej. No a? O. Dobrý, už jsme tady. Jako? Co? Pojď zase mluvíš. Jo, už jsem na tomhle cikrát. Jo. Zpátek. A teďka tady budeme hledat nějaký to páčidlo nebo co? Great. Dobře. Yes, našel jsem nějaký páčidlo. No tak co se budeš mluvit? Já jsem žádný páčidlo nenašel. No já mluvím. Já taky teď mluvím po čtvrtý, už povinám po pátý. Už po pátý, no, už po šestý. Dobrý. A já to páčilo tady. A proč já tam mám fotku? Kde je, nevím kde je? Ne, ale já... O, zase, o, ty jsi to našel. Našel jsem to. Co ty mluvím? Oá! Páčil jsem to. Ukaž, o, zase, what is this room? Ten parkour, ten nemám rád. No a já zase mluvím. No to bude hnusný. Oh, hno. A já nemám rád parkour. Wow. Kamu, jak už... Kdo by vyskakil do parkour? Ten jasi? Ne. Ty jo? Ne. Dobrý. Čili, máma to 30 sekund, to stáme. Ti říkám. Nejsme tak blbí. Kdybych aspoň trošku viděl. No já taky moc nevidím. Tak já to končím bez něj, protože jako... Kamu, ale jako tam to není vidět, co je... Já jsem spadl taky! Co není vidět, kde to je? Kamu, tak vůbec není vidět na konci! No právě lidi, tak já to střihnu. A taky... Ozveme se, až tam budem. Tak lidi, už jsme venku. Konečně, po dlouhé době. A se Luka už nemluví. To ale nemluvíš ty. Já vím. Ha. A mluvil jsem. Jo, předtím, no. Musím to na busu stihnout, jdeme do busu, kámo. Ne. Proč? Ne, natáčím. Tak čau. Ty tam fakt jdeš? Jo. Ne, když natáčím. Nechoď tam. No, jsem tam. Nechceš. Oh my god. Oh, ne, kámo, já podám. Ne, kámo. Ne. On, je po mně. On je prankuje, já ho vidím. On je tady. Nejsem tady. Ne, on furt je. Co? No, ty jsi si říkal, že padáš. Ale to se nemůže. Hm, když jo, on může zase. Nevidíš mě. Ne. Zemřel jsem. No, zemřel. No, zase. Čau. Čau. Díky. Tady totiž, toho si nechtějme, to je použená paruka. No. Ty ne. Jo. A ještě takový ten dance tohle. Jo. To by byl dobrý. A možná natočíme Murder Mystery. Ne, natočíme takový to s tím kladivem. Je! To je hrozná minera. To má rád Matyášek. To miluje, jo. Ale ty dávnik má rád asi víc věc. Ne, nejvíc má rád tam tu minihru. Ten kladivem. Ty jsi mi ukázal? Jo. A mají radši než... Hej, proč on tam má... Proč on tam má ten neznak? Dobře, ne. Kdo ukáz? To je zprostý, ne? Hej. To jim jdeme dostat. Zase mluvíš ty. No, snad už nezemříme. No, ale asi jdu toho parkouru. Já tam nevidím, kam mám skočit. Ty hlubí. Co to je za zvuk? Nechte mi ho, plís. Já nevím se někde to. Někde tady to. Ty ho vidíš, ty ho chceš. Ne, já ho nevidím, fakt ale. Kde je? Říkám, on tady není. Jinže ani nevím, kde je. Aha, on je tady nahoře. My máme ženě tak málo životů. Hey.
tango, hlavně. Všichni mám úplně stejný životu, to je dobrý. Fakt? Vidíš? No jo. A, to se mluvím já, proč? Někde jsem rád, jo. Ne, to ten parkour! Tak lidi, tady asi umřeme. Máme na to jenom 34 sekund, tak to nevím, jestli dáme. Můžeš mi říct? To dali, ale zemřeli jsme v konce. No, když tady to je ještě vidět. No. Ty jsi umřel? No a tady už je taková ta větší tma. No právě. Já už vůbec skoro nevím kam skáčet. Lidi, teď už jsem v prčicích. Ukaz, tudy. Jo. Fakt? Tudy. No jo. Já tam už nevidím. Kudy? Já nevím kam. Co? Já jsem na tom stál. Ne, když my jsme umřeli, došel čas. Když na to šel čas? No. Tak aha, ono se to potom celý rozpadne. No. Takže lidi, to bude konec tohoto videa, protože hodinu. Takže pánku asi nedohrajem. Lidi, když tak ještě na tom dejte nějaký komentář a příště to když tak dohrajeme. Jo. Pokud musíme se ten parkour naučit. Jo, už mám 21. Ve tmě, protože ho vůbec neumíme. No. Tak asi dejte like, odběr mě i Lukášovi. Hrá něco běru i tuzu a čau.